Tak dámy a pánové, jdeme na další epizodku. A budeme pokračovat v Sea of Thieves, máme všechno hotovo a jdeme na Royal Garden. Je už jsou nepříjemnější nemáci někteří, takže... Ta královská zahrada. Královská zahrada je v centru království Hermes. Hermes, já nevím, co čte, ty vole. Hermes, já nevím. A byla vybudována prvním králem. Byla postavena prvním králem. Je domovem pro vzácné květiny z celého kontinentu a proto byla vždy populární mezi šlechtou. Nope. Zabanovat, ty se mi nelíbíš s takovým mačetem tady. Tak, máme beacon. A máme novej druh enemáka zas. No tohle ne, úplně. Jakože what the fuck? Dobře no. Jako, dejme tomu, že celkem jako mi přijdou ty chabarlíčka a celkem jako... Beres, no. Zkoušíme to tady na šéfovi. Ty po, cože, to si děláš prdel normálně. Okej, okay, no. Královská zahrada... je studnice moudrosti v Hermu. Jejíž jako zelené, zeleň, jo, co tam je, a knihovna jsou naplněny mnoho, jako velkým množstvím dokumentů, knih. Ty vědomosti, které tu jsou, jsou nejcennější na celém kontinentu, jako ta sbírka je nejcennější na celém kontinentu. Ve snaze ochránit tyhle cenné materiály je zahrada chráněna a hlídána mnoha jako vojsky, pletunc, jako jednotkami těžkooděnců. Jejíž kapitáni jsou elitní vojáci, válečníci, pardon. Ale... Ty proč to nepřehrálo zvuk teď ani? Jsem to tak marně netrefil. Martinku, Lutonku, děkuju ti. Jsem tak napsal správně na něj, i když on je to bot, prostě to už nevnímá, no ale... Ale děkuji. Děkuji ti, kamaráde. Jen tak na ně, na mrzáky. Tak. Ah, dobrý den, pane. Já jsem rád, že jsem všechno trefil. Tenhle ten pán je celkem nepříjemný. Thank you.
Já jsem na hovno, no, že to neumí. Že to neumí jako do kopce se zatargetovat. Tak jako se přiznám, že to mě jako docela trápí. Poznámky ze života Jermu. Zahrada 02. Kromě výzkumníků a hlídky zaměstnává královská zahrada ještě obrovské množství zahradníků. Jejich hlavním úkolem je postarat se o vzácné druhy v zahradě. Potom, co Institut alchymistických studií, potom, co zde byl zřízen Institut alchymistických studií, tyhle květiny již není možné vidět. Ale staly se nedocenitelným materiálem pro alchymii. Už já jsem o něčem jiném s těmi chvadly? Jo, dobrý, nějakou máš pravdu. Ale celkově, ono prostě člověk to začíná chápat, taky víš co, no tak... Levandule a štít. Ahoj, pane. Deníček neznámého vojáka číslo 02. Myslel jsem si, že když se připojím k rytířskému řádu, budu moct bránit domov a stát i mimo národní hranice. Kromě toho, že jsem na hlídce a dělám stojím na hlídce a obcházím, nečekal jsem, že budu doručovat zboží celý den. A už ne vůbec do tohohle proklatého místa, jako je Sea of Fools. Naštěstí potom, co mi byla píchnuta pravá krev, už se nebojím nákazy. Neboj klidně, no. V pohodě. Hey, can't open. Can't open. Je. Yeah. Je, yeah, dělej, ne, vyběhni to. Jo, tak to nejde se skočit. Wow. Jako jenom jedna lahvička mě dráždí, no ale uvidíme. Tady je ten blbec jeden. Uvidíme, jak si povedu toho, no. Ty vole, já zrovna chargeu, víš co. On na to má cast jak hovado rychlej. Já jsem neviděl moc. Chyba, ale on to hází jako extra rychle blbec. Greatsword, alchymie, jo, lahvička, ok. Ručištík, vole.
No jasně. O oh, bože. Nejdřív dáme tady útěšníka. Pále, to mi otevře zkratku. Yes. Takže to si můžu dovolit tady to zkoušet. Aha, to víš, že. Ah, on si mě všimnul. Blbec. Oh, kosička, to by mohl být zajímavý skill. Bych si myslel. Nemůžu? Můžu. Takže ta zkrátka bude tudy a tady pak on nebude, když už bude mrtvej, takže to caj. Ten už je mrtvej, to je jakoby special enemák. A ten je, ten se nerespawnuje. Tenhle ten jo, ale tak ten byl násobně snažší, že? Žádný drop, tady nic, tady nikde nic, divné. Memories. Ahoj pane. Ahoj, tady. Nějaká židlička? Oh, ne, to na ten kretén. To bylo. Bylo, vole. Tak ty chapadla jsou trošku jako... jako jinačí level, no. Poznámky zkušeného výzkumníka číslo 01. Spolupráce s Emerald byla úžasná zkušenost. Ani se člověk necítí, jakože společně něco vynalézáme, spíš jakože nás učí. Na začátku jsme pouze následovali její instrukce, připravovali, vyráběli vybavení, které jsme předtím nikdy neviděli. Není to jenom alchymie, která způsobila to, že Hermes je tak mocný. OK. Ale moje životy jsou dost nemocný, ty vole, na to, že jich je tady tolik, ale uvidíme, no. Na to, že už jako hodinu tady jedu s nula lahvema, se mi docela vede, ne? Pucí holky. Jako. Co je tady? Tyba ty textury, jak se načítají po hodině, proč to jako? Kurva. Yeah.
Kosička další. Další, ale mám mít kosičky tři prdele, skill. Ale, židlička. Yes! Tak, ale jako restem si no. Level up. Nice. Dáme tam sílu. OK, talentík další. To bych tam mohl bouchnout. A doplňování energie asi, jo. Teďkon. A pak si tam dám nějaký další pírka, protože oni se nezdají, ale oni vlastně jakoby snižujou ty wounds. To znamená, že v ten... Že takovýhle některý bosse, když seš na nich na dálku, tak vlastně ti to jako fakt znatelně jako dovolí držet si ten gap trošku a... Hej, pojď. Wow, byl hezký kill jako, takový graficky velice pěkný. Pověsti o Potions jako, nebo takhle, lidové, výzkum lidových lahviček, nápojů. Potom co království Hermes začalo s alchymistickým výzkumem, začaly se jakoby začaly růst mezi lidmi v uvozovkách folková medicína ve velkých číslech. Většina z toho jsou nesmysly, ale malá část těch receptů je po experimentálním testování překvapivě efektivní. Například míchání rozmarínu, tymiánu a ty vole, a to bude navazovat na to, jak si můžeš dávat ty kytky totálně do toho, že jo? Do toho svýho hajzlika, do té lahve. What the fuck? Já jsem blbej. Co se snad nemůžeš myslet vážně, ale tak dobrý no. Okej. Okay. Hlupák. Hlupák, hloupý. Taky vypadalo hezky, celkem. Thank you.
Vole, jako to je, co to je za kombo? Paní. Tymián, fennel, okej, okej. To 100% totiž bude navazovat na to, jak tam můžeš dát do té lahvičky. A samozřejmě nás jako obvykle těší, že jste nás poctil návštěvou. SOKI28. Čau čau Soky 128, děkuji ti za followíka, vítej u nás kamaráde, vítej u nás. Chtěl najít, no? Alchymistický výzkum, číslo 2. Je tam něco napsaného, co je těžko k rozluštění. Ale vstřikování nebo jako vpichování malého množství hnusné, jako zhnus, jako bleble, bleble krve do organismu nemá žádný efekt na vitální funkce, na zdravotní funkce. Jakmile se ale překročí určitá jako určitý množství, efekt je prakticky nemožné kontrolovat. Soky, ahoj, jsem Soky, já rád piju. O, takhle, v pořádku. Každého baví něco. Že oba vidět, co to je v pořádku, pane. Vítej u nás. Dobře, takže s tímhle skillem se to stává jako bláznivý úplně. Na nový experiment hlavní autorita žádá rychlé dodání následujících předmětů. Kamennou želvu, orla, holuba, tygra. Prosím, ale přesto prosím buďte opatrní, epidemie je stále na vzestupu, takže všechny relevantní testy musí být provedeny v plném rozsahu. Dívám se na tvoje videa na Elden Ring, no to je dobře. To tě šlechtí, ne, dělám si srandu. Hlavní je, jestli ti mají nějaký přínos. A to je pak dobré. To je důležité, pane. Alchymistický výzkum, poznámky 01. A zase něco, co nejde přečíst, ale vemte krev infikovaného jako sudový materiál a proveďte následující kroky. Po odebrání divoké krve, nebo jako hnusné krve, nechutné krve, zůstane jenom čistá krev. Pozor, hnusná krev je vysoce nakažlivá a jakýkoliv biologický organismus, který s tím přijde do kontaktu, je náchylný k infekci a k mutaci. Wow. To jo. Tak to jo. Ale tady je to pěkný, no. Tohle je jako hodně hezký, jako hodně hezká jako lokace. Jo, tady vím, co bude za bordel. A
Úvod do alchymie. Voda, teda kniha namočená, promočená vodou. Jenom některé věci jsou, jako jenom pár slov je čitelných. Alchymie je oblast vědy, která zkoumá jako podstatu objektů, jako jejich přírodní podstatu. Všechny věci mohou být děleny do menších jednotek, dokud je není možné dál rozdělit, takže to byly asi atomy, ne? Nebo něco takového, kurňa. Tyhle základní jednotky obsahují vlastnosti, které jsou úplně rozdílné od jejich zdroje. OK. A tamhle ten velký. Blbec hloupý, nevím co to teda je za bordel, ale umřel i ty malý díky tomu, OK. Tak co máme? To je nic. No, to jsou jenom memories, OK. Alchymistický výzkum 3. Zase je tam něco, co nejde přečíst. Zvláštní události se stanou, pokud je hnusná krev a čistá krev stříknutá do organismu ve stejnou chvíli. Krystalizace a obrovský nárůst v velikosti vypadá jako nevyhnutelný vedlejší efekt. A i doprava to vezmu nejdřív. Hele, emerald. Máš... Korve, máš něco, na co bys se chtěl zeptat? Něco jí ukáž... Wow. Aha. Transformační experiment číslo 01. Transformování jsou hodně zajímavý. A jejich výzkum je výzva. Používání infikovaných jako přenášečů používáme v alchymii, abychom jim dali nový život. What the fuck? Velmi zajímavý koncept. Bylo potřeba spojit dva různé druhy a to není lehký úkol. Ale občas se to jako jednou za čas se přihodilo, že byly úspěšný pokusy. Korve, ty jsi jeden z těch šťastných. My jsme tady toho, vole, poblití mutantíci. Vataf, kurva. Transformační experiment číslo 2. Po tom, co jsme zjistili, že obrovské stromy mohou absorbovat nákazu, vydali jsme se úplně jiným směrem. Ale ačkoliv jsme zkusili cokoliv, lidské tělo vždy odmítlo neživý cizí objekt. V těch vážných případech občas prostě zemřeli. Takže jsme začali experimentovat na zvířatech. Výsledek byl výborný, fantastický. Je mnoho zvířat, které si zvýšily svoji odolnost vůči nákaze. A potom jsem si myslela... Proč nevzít mix buněk z takzvaně nazývaných svatých stromů a zvířat a implantovat je do lidského těla. Což dobrý magor, paní, jako. Hele, odurovo jádro. Nemůžu uvěřit,
že Odorův výzkum udělal tak obrovský progres. Neměl vůbec ztrácet čas v tom svým jako nad v té svý bokovce, v tom svým cirkusu. Pokud by přišel studovat ke mně, pravděpodobně by se stal ještě větším vynálezcem než Aisemi. Tak jo. Giant Puppet Wildcore. Giant Puppet, to je asi takový ten, ne? To je ten s tím kladivem velkým. Úžasné. Mistrovství kousek všech mistrovských kousků. Tak komplikovaná technologie. A Odur to používal na tak obrovskou strukturu, na tak obrovské tělo. Je škoda, že si to zničil. To možná byl ten obrovský ten. Jo, to byl ten bůh, co jsme ho bodli do hlavy. To byl puppet, God's Fool, jasně, to bylo ono. Úplně umírám, aby se dozvěděla, jak Odur zajistil to, aby se neživé tělo hýbalo jako takhle hýbalo. To nevím, ale jak se zjistí nějak. A Odur Sjustkor to bude z mutovaného Odura. Odurovo pochopení pro alchymii je absolutně výjimečné. Ale někteří říkají, že malá jako malá hranice mezi géniem a blázovstvím. Ale věřím, že on skoro viděl pravdu. Realitu, kterou ostatní nebyli schopni přijmout. Vypadá to, že jsem přišla na správné místo. Dobře, tak jo, tak čau, jsi magor. Absolutní. Poslední stránka výzkumu. Nevím, co se stalo. Byl tu hlasitý zvuk. A... Ah, what the fuck? Tak já si to pojistím, že tady někdo... Jo, tady je ještě nějaký debílek. Že mě nikdo jako nenapadne tady. No, občas je ta kamera jako, když seš podél stěny, jak se pak chová zvláštně, ale jenom občas to udělá. Každopádně dočteme si ten. Lore. To nemůže být tady, tady je tohle vlastně z toho povídání. To bylo last page něco, ne? Ne, počkej, tutorial, story. The last page. Last tady. Nevím, co se stalo. Nejdřív jsme uslyšeli hlasitý zvuk. A potom se objevila obrovská díra ve stropě. Hlavního skleníku. Kromě ohlušujícího hluku se ukázala Hanged Queen, to je boss, která byla zavřená v podzemí, jako přivázaná v podzemí. Její tělo rostlo víc než, vyrostlo víc než třikrát do velikosti od té doby, co jsem ji naposledy viděl. Začala masakrovat všechny příšery, všechny zvířátka a výzkumníky, kteří tam byli. Neumím si ani představit, co se v podzemí stalo. Jo. Žilička, děkuji. My si restneme zároveň. Ale nějaká plague weapon. Tak, co můžeme vylepšit? Halberdu. Štít můžu otevřít. Ten můžu rovnou vylepšit, jo. Tak. Kosu. Tohle je dobrá věc, na tohle bose se mi to asi bude hodit. Takže na tohle bose to použiju. Dámy a pánové, to má skurveně výborný gap closer. Greatsword, jasně. Můžeme ho vylepšit rovnou. Dva mečíky, wow. Ovšem to je jako solidní kombo.
Koukej na to. Tak to jo. Bloodblade. A bufík. To je self-bufík. To je prostě sepuku. Tak. A toto je Hanged Queen. Takzvaný netopír covidopír. Je to prostě obří netopír nakažený nákazou, takže to si myslím, že celkem se hodí do aktuální jako, nebo už teď to není aktuální jako politická situace, ale what the fuck, vole. Můžu tě targetnout třeba? Myslíš, šlo by to? Co paní dělá? Neřve. No, fuck. Můžu se healnout, panáčku už. Na první pokus. Tu máš. Děkuji, pánové, děkuji. Jo, protože vím, že já jsem ji včera dával, jo, tohleto už. Jo, ale tam jde o to, že tahle teda abilita vlastně ti dává takovej jakoby gap closer na ní. Jo, že prostě ona, když vlastně trfíš krajíčkem toho biče, tak tak tě to přitáhne k ní. Tak tohle už jsme četli. Takže něco nového se otevřelo. A Fast Acting Potion. Trvá kratší dobu použitele, obnoví jenom 50% zdraví, takže ne, děkujeme. Já vám, dámy a pánové, děkuji za sledování dalšího dílu Ultimezie a uvidíme se u toho dalšího díku. Naschledanou.